toto je takové souhrné video, které zahrnuje více záběrů na různé komponenty používané ve vytápění nebo pro vytápění. Můžeme teď pohledu na stůl, kde mám některé komponenty od vytápění, to znamená takzvané termostatické hlavice. Vidíte, že nezaměňovat to s ventilem, nemá to s ventilem nic společného. Vidíte, že jediné, co to dělá, že vlastně to vysouvá tady uprostřed ten čudlik, řekněme o 0 až 2, 3 mm maximálně vlastně na otáčení. Většinou je to založeno na nějaké dilataci nějakého voskového nebo jiného prvku v té hlavici, to znamená běžně je to bez elektroniky. Prostě je založené na roztažnosti. Tak, tady máme jiné provedení. Vidíte, že většinou pozor na to, že pro různé ventily můžou být trošku jiné. V závit většinou sedí, ale může být různě utopený ten střed. To znamená, pozor na to, je potřeba vždycky si dojist, zajistit kompatibilitu té hlavice s tím daným výrobcem toho TRV ventilu. jako. Jo. Takže tady vidíte takový zase elegán, už jako v menších rozměrech. Tak, jo. Samozřejmě s nastavováním nějakých těch limitů. toto je v podstatě krytka toho ventilu, když tam nic nemáte, nechcete to ovládat, tak v podstatě to jenom zakrytujete, aby si lidi nepropíchli prstvotu regulační, tyčinku, nebo nám na to nemačkali a tak dále, takže to není nic převratného. Tak, další věc, kterou tady vidíme, je vlastně, využijeme toho a podíváme se ještě na další možné prvky z otopné soustavy. Tady vidíte vlastně kulový kohout, že je opravdu takový, vidí, když to porovnáte s mým prstem a opravdu, když se podíváte dovnitř, tak tam vidíte jakoby tu kouli, s tím, která se postupně, nebo postupně, která se zabírá, Samozřejmě, jak jsem říkal, kohout slouží, má jenom polohu 1, 0, nemá sloužit tím, že ji dáte na půlku a budete nějak škrtit, přesto na to není určen. No a Tady vidíte, jsem rozšrouboval vlastně takovou typickou tu armaturu pro připojování otopných těles. Na spátečce, protože na přívodním teplé vodě máme termoregulační ventil TRV, ale na spátečce většinou mohu umístit právě tady tento prvek, kdy zase jako dotažením vlastně měním škrcení vevnitř otvoru. Samozřejmě je to zase nastavení v okamžiku montáže nebo ladění. Není to nějaké regulování v průběhu používání ty otopné soustavy. To znamená, slouží to k tomu hydraulickému zaregulování, abych vlastně měl možnost na každém se případně to množství vody zaregulovat. V předchozích videích se vám slíbil, že vám taky ukážu funkci tzv. klasického manuálního vyvažovacího ventilu. Připomeňme si, že tady máme ty dvě přípojná místa, kde mám s modrou a červenou zase klidku, abych vysoký a nízký tlak diferenční. A na těch, pokud měřím tady rozdíl, tak mě to ukazuje vlastně tlakovou ztrátu toho, Vyvažovacího ventilu. A speciálností toho vyvažovacího ventilu je, že je poměrně jako jemně regulovatelný. A vidíte, že tam vlastně dvě čísilka, to znamená horní, což je jedna otáčka, a pak zase spodní číslo, které jsou jako dělení té jedné otáčky. Takže vidíme, když já s tím budu kroutit, tak teď jsem dostal na 3.1, kroutím dál, přeskočím ji na 4.1 přeskočí mi na to je maximum. A zpátky vlastně mám počet otáček a ty mám ještě rozdělený na, dá se říct, desetiny. Jo? Takže i to, že vlastně teď tady třeba vidím druhá dvě otáčky a pět, Výhoda je samozřejmě tady přesné to, že pokud si to někde naměřím, ty třeba ty tlakové ztráty na jednom ventilu, tak to můžu přenést na další, prostě, že je to opravdu přesně, nebo relativně přesně samozřejmě v oblasti vytápění nastavitelné. Podívejme se ještě na relativně zajímavý ventil od Siemensu, samozřejmě směšovací, vidíte, že teda samozřejmě má tam jakoby tři cesty, a vidíte, že je relativně velký, ale on je hlavně rychlý. Takovýto Ventil, který je v cenách kolem 10 000 a plus případně. Tak jeho vlastností je poměrně velice dobrá reakční doba, pohybujících se pod vteřinu. Jo, takže se tím dá velice přesně regulovat. Ve vytápění se běžně nepočítá, nepoužívá právě se používají levné servopohony, které pohybují se, řekněme, spíš v minutách nebo v desítkách sekund a samozřejmě jsou patřičně levnější, ale jsou samozřejmě aplikace, kdy například potřebujete udržet přesně teplotu nebo potřebujete regulovat, většinou je to spíš oblasti chlazení nebo nějakých technologických procesů samozřejmě. Jo? Takže jenom abyste si uvědomili, že vlastně u každého ventilu není jenom podstatné, co umí regulovat, jak má výkonný ten vlastní servopohon, ale taktéž jak, za jakou časovou hodnotu dokáže vlastně přijet z nuly do jedničky a jo, prostě, jo, to znamená takzvaně, dá se říct, něco jako časovou konstantu toho ventilu. Podívejme se na další zajímavost v oblasti Laboratoře vytápění a zde vidíme sádrokartonové desky, ve kterých je namontováno takzvané kapilární, a topení nebo chlazení. To znamená, vidíme tady vlastně ty, ty hlavní rozvody plastové a vlastně takovou tu rohoštopnou v relativně tenkých trubičkách zainstalovánu vlastně do toho sádrokartonu. To znamená, pokud například potřebujete, bavili jsme se o tom stěnovém vytápění nebo chlazení, tak vlastně tady vidíte možnost, jak se to dá zainstalovat, samozřejmě buď do sádrokartonu, nebo samozřejmě obdobně by se to instalovalo do, do omítky. Jo? Takže nemusí to být provedení jenom v těch klasických silných trubkách, ale tady to dá se říct, ta kapilární rohož má taky své, dá se říct, pro instalaci. Je to rozhodně jedna ze zajímavých variant v moderních systémech Vita. Podívejme se ještě na jeden prvek otopné soustavy, které byste jistě v projektu neměl chybět, a to je filtr. Vlastně filtr poznáte relativně většinou podle toho, že má ten tu část šikmo a zároveň to teda poznáte podle toho, že na filtru je většinou na těle i šípka, jak má být správně namontován. Takže samozřejmě, kromě správného nakreslení na výkrese, tak je potřeba i zkontrolovat, že při instalaci byl filtr správně namontován, aby voda tekla ve směru šípky. Podívejme se na ukázku diferenčního tlakoměru elektronického vidíme podle štítku, že vlastně napájení 24V dokáže měřit diferenční tlak 1,2 baru, takže v oblasti vytápění ideální provedení, to znamená vlastně měří rozdíl tlaku mezi jednou a druhou stranou. Samozřejmě pokud zapojím jenom jednu stranu, druhou nechám odkrytovanou, tak to funguje jako relativní snímač tlaku. Nemůžu samozřejmě měřit absolutní tlak, protože to bych tady na té druhé straně silný vákuum, a nahoře mám konektor připojení typicky silikonovými hadičkami. Samozřejmě dá se udělat šroubení, připojit měděnými trubičkami, potrubím, jako pro vyšší tlaky nebo pro vyšší spolehlivost.